Život jí zavedl do situací, které neuměla řešit. Začala se proto detailněji věnovat technikám zvládání stresu. Dnes učí ostatní lidi cítit se dobře i v méně příjemných podmínkách. O své životní cestě nám přichází vyprávět Jitka Ševčíková. Dobrý večer. Tak jako už někteří předchozí hosté říkali, že jsou důležité milníky v jejich životě, tak i v mém byly důležité milníky. A asi tím prvním bylo, že mě rodiče poslali studovat na střední ekonomickou školu, kde bylo 33 holek ve třídě. A to mě moc nebavilo, takže jsem hledala nějaký protipol a já jsem z Moravského krasu. Tam se leze buď nahoru nebo dolů. Takže jsem začala jeskyňařit. Přišel si pro mě jednou takový kluk, který si k tatínkovi přišel půjčit nějaké knížky o horolezectví a pak si půjčil s těma knížkama i mě. A doteďka jsme spolu přes 35 let. A vzali jsme se, když mě bylo čerstvě 19, to ještě nebyly barevné fotografie, prostě nás ten první, to byla kopie diapozitivu, ale tenkrát ještě v roce, kdy jsme se brali, tak byly černobílé fotky. Takže tenhle kluk si mě odchytil, odtáhl si mě nejdřív do svého domu na druhém konci náměstí a potom jsme odjeli spolu do Norska, asi 300 kilometrů za polární kruh. A mysleli jsme, že ta naše cesta i s tím jeskyňařením bude taková procházka růžovou zahradou v 19, že to si myslí většina z nás. Ale přišly takové první chvilky a i moje takové první setkání se smrtí, kdy na jedné speleologické expedici do Itálie, kam jsme měli odjet, tak se zabila vlastně první část celé té expedice, ve které jsme teda měli být i my s manželem, ale protože on neudělal státnice, takže já jsem s ním solidárně zůstala doma a to nám paradoxně třeba zachránilo život. Ale řekli jsme si, protože v té skupině těch lidí zemřel náš nejlepší kamarád Jaromír Musil, že prvnímu synovi, který se nám narodí, tak dáme jeho jméno. Dali jsme našemu prvorozenému synovi jméno Jaromír. A to jsme ještě nevěděli, že jsme mu vlastně jako dali podobný osud do života. Takže se nám narodili dva kluci, velmi krátce po sobě. A nejstarší syn Jaromírek ve 13 letech skončil na kolejích, srazil ho vlak. Toto je fotografie z minulého týdne, zrovna měl výročí. Takže vždycky máme takový pětní akt, že mu tam jdeme dát kytičky. A v té situaci, kdy se octnete ve vteřině, vlastně bez milovaného dítěte, tak jste velmi, otřese se celý váš život, otřesou se všechny vaše hodnoty a já jsem na tuhle situaci absolutně nebyla připravená. Na to se ani nepřipravíte, i když třeba někdo může říkat, tak je to lepší, je to jako rána sekerou, nemusíš sledovat třeba, jak ti dítě umírá. Pro naši celou rodinu to byl obrovský šok. A já jsem v té době hledala informace, jak se s tou situací vyrovnat a v té době se natáčel dokumentární film Olgy Sommerové Přežili jsme svoje děti. A tam jsem viděla, jak se rodiče různě vyrovnávají s úmrtím dítěte. Byly tam maminky, které se s tím nějakým způsobem nevyrovnaly. Staly se doživotní obětí. A tak jsem si řekla, že nechci dopadnout. Ale byla tam jedna maminka, pro mě velmi inspirativní, Jarka Halberštátová, za kterou jsem jela. A ptala jsem se jí, jak ona vlastně tragickou smrt své dcery přežila, co jí pomáhalo. A ona mě nasměrovala na občanské sdružení Dlouhá cesta, se kterým jsem začala spolupracovat a začala jsem tam velmi aktivně pomáhat právě rodičům v akutní fázi po úmrtí dítěte. To jsem ještě nevěděla, že v té době je to pro mě jakási terapie. Měla jsem pocit pořád, že pro toho Jaromírka něco dělám. Začala jsem jezdit do těch rodin v té akutní fázi, kdy zrovna potýkali se se stejným emocemi jako já. A já jsem těm emocím moc nerozuměla. Takže jsem začala studovat emoční inteligenci, emoční leadership. A zároveň jsem zjišťovala, že našemu mladšímu synovi není dobře v tom pokojíčku, kde byly pořád dvě postele, byly tam pořád dva psací stolky. A jak už ten čas tak šel a nabírala jsem víc té fyzické síly, tak jsem si uvědomila, že to chce nějakou změnu, aby jsme se znovu nadechli. Neměli jsme v té době moc peněz, tak jsem poprosila jednu bytovou designérku, aby nám navrhla nový pokojíček. Ale vlastně ta terapie tou prací, kdy jsme se s manželem poprvé tam zhádali o barvu koberce a začali jsme řešit takové ty pragmatické věci, tak pro nás bylo takovým znovu nadechnutím do života. Já jsem si uvědomila, že když to pomohlo nám, že to může pomoct i ostatním.
A jak jsem jezdila do těch rodin, tak jsem si říkala, tak já potřebuju sehnat ty peníze, protože jsme taky tenkrát neměli peníze na to, aby jsme koupili celý vybavení pokojíčku. Tak jsem začala objíždět firmy a to byla taková vtipná situace, že i v těch renomovaných velkých firmách jsem se setkávala s reakcí. Ježíš Maria, mrtví děti, s tím nechceme mít nic společného, na to žádný peníze nedáme. Takže já jsem byla takový bojovník, který zjistil, že to téma smrti je ve společnosti tady u nás v Čechách velmi tabuizované. A ono se začalo ke mně postupně pořád vracet v různých takových situacích, kdy, když jsme se s manželem ještě rozhodovali potom pro další rodičovství, tak k nám znovu ta smrt přišla, vlastně nedopadlo to dobře, o miminko jsme přišli. A opakovala se podobně ta situace, kdy já jsem zase začala hledat informace, začala jsem spolu zakládat sdružení Prázdná kolébka, protože jsem zjistila, že ani maminky, které třeba porodí mrtvé dítě, tak nemají nárok na to, aby zůstaly aspoň nějakou část doma a s tou ztrátou se vyrovnávaly, že mají třeba v předsíni kočárek, mají nakoupenou výbavičku a musí se okamžitě vrátit do práce. Takže nastala obdobná fáze, že jsem zase začala budovat nějaký projekt. V té době už jsem měla vystudovanou emoční inteligenci, začala jsem učit na vysokých školách, učím vlastně na Karlově univerzitě, učím na Masarykově univerzitě, učím profesory, neučím žáky, ale profesory. A ke mně přišla jedna studentka, doktorantka, říká, no vy se pořád soustředíte jenom na ty mrtvý děti a já jsou dítě, kterýmu zemřeli oba rodiče, tak já taky jako bych chtěla, jako aby pro nás byl nějaký projekt. Tak jsem si říkala, aha, tak zase smrt, zase to ke mně tak jako přichází. Tak jsem začala zakládat společnost nebo občanské sdružení Maják, které se soustředí na pomoc dětem, kterým zemřeli rodiče. No a v té době už se nám narodila nejmladší dcera, takže já 40-letá stará matka jsem se zvrhla s vervou do práce a to jsem byla ještě zaměstnanec, takže v té společnosti, kde jsem pracovala, tak jsem začala zakládat firemní filantropii a společenskou odpovědnost a vrhla jsem se do pomáhání s velkým nadšením. Ale v té době v té firmě došlo k restrukturalizaci nákladů a 27. srpna jsem se dověděla, že moje místo se od 1. září ruší. Tak to byla taková vtipná situace, kdy jsem se teda octla s půlročním dítětem, bez práce, s rozjetýma projektama, na které jsem teda ještě někde zháněla peníze, energii a znovu jsem hledala, jak vlastně ten svůj život uchopit. V té době jsem začala spolupracovat s Jardou Duškem a s představením Čtyři dohody jsme vlastně nějakým způsobem zháněli finance v těch městech, kde jsme Čtyři dohody hráli. Vždycky jsme tím podpořili nějaký projekt v tom daném kraji. A Jarda mě taky řekl, hele, ty se pořád jako soustředíš jako na ty zemřelý, ty živý děti tě potřebujou, tak se začni věnovat těm živým. A já jsem si uvědomila, že má velkou pravdu, že už moje místo je zase někde jinde, že už se potřebuju znovu nadechnout. A začala jsem se věnovat tomu, kde mě bylo nejvíc potřeba. To znamená, začala jsem se orientovat na to, co už o té smrti vím a začala jsem školit všechny profese, které ze smrti přicházejí do styku z té profesní stránky. To znamená notáře, sociální pracovníky, lidi, kteří přichází s člověkem v té obrovské fázi žalu a neví, jak se k němu mají chovat, protože jsem to sama znala z té druhé stránky. Já jsem z malé vesnice a mě, když lidi potkávali, tak mě přestávali zdravit. Jim bylo trapný popřát mě dobrý den. Takže jsem ty lidi učila, jak vlastně se mají chovat k člověku v té ztrátě. V té době jsem začala spolupracovat i s portálem psychologie.cz s Honzou Smetánkou. Já musím teď do toho vstoupit, protože my jsme za Honzou Smetánkou byli s kamerou. My jsme se ho zeptali na to vlastně, jaké bylo to vaše první setkání a jaký jste na něj udělala dojem. No, tak to mě zajímá. Ta spolupráce s Jitkou začala tak, že jsem dostal na Jitku doporučení a když dostanu od jiného odborníka z oblasti, řekněme, psychologie, coachingu, seberozvoje, doporučení, tak je to pro mě vždycky důležitější, než když někde googlu nebo hledám sám. Tak jsem Jitku oslovil, sednali jsme si schůzku a na té schůzce o to jsem očekával, že si řekneme, jaké jsou možnosti spolupráce v rámci našeho projektu Psychologie.cz. První dojem z Jitky, když jsme se potkali a začali jsme si povídat, seznamovat se, tak jsem si tak jako na pozadí říkal, tyjo, ta bude docela ostrá. To mě říká doteď. Teďka jsme se vrátili ze semináře z Mauriciu, který jsme dělali společně. Ale zrovna ta spolupráce s psychologií.cz pro mě byla dalším důležitým milníkem,
kdy jsem si uvědomila, že ten život je příliš krátký na to, abych dělala věci, které už mě nebaví. A když mě vylili z té práce a já jsem se běžela s tím zápočťákem zase někam zaměstnat, nikdo mě nechtěl. Už mě bylo přes 40, měla jsem maličkou dceru, měli jsme hypotéku na barák, auto na leasing, nebyli jsme úplně v dobré finanční situaci. Ale začaly se ozývat firmy, které chtěly, abych to, co jsem sama v tom životě zvládla, abych předávala dál. A já jsem byla vychovávána jako velmi neemoční dítě. Moje rodiče mě naučili, že projev emocí je slabost. A já jsem i tady tento mýtus chtěla vlastně zbourat. Takže jsem s kolegyněmi začala psát knížku. Jmenuje se S láskou i s rozumem. Vyšla asi před 5 lety. A tam jsme těm rodičům, to teďka všichni žijí, naši rodiče, jsme 3 spoluautorky, tak tam jsme napsali všechno, co bychom dělali jinak a co děláme jinak teďka, když vlastně máme já nejmladší dceru. Jak chceme vychovávat děti jinak, aby se na nich ta výchova nepodepsala, tak jak mě třeba rodiče vychovávali. Sedávej, panenko, v koutě, budeš-li hodná, najdou tě. 40 let mě nikdo nehledal. Takže vystoupení, opuštění té komfortní zóny pro mě bylo takovým důležitým signálem, že nikdy nevíme, kdy ten náš život skončí. Ta situace se mě několikrát ještě v životě zopakovala, následovaly na to návazná další úmrtí v rodině, ale už jsem zjistila, že s tím umím pracovat, že ta moje psychická odolnost ví, že potřebuji mít nejdřív dobré fyzické tělo, dobré fyzické kondici, že potřebuji dělat věci, které mě baví, abych nevyhořela. Jedno z dalších témat, které školím, tak je prevence syndromu vyhoření. No, Jitko, totiž ono, to, co školíte, tak vy v podstatě se údajně podle toho umíte velmi dobře chovat. A sama, když se dostanete do nějaké krizové situace, tak ji dokážete vyřešit tak, jak by třeba ani jiný psycholog zvládnout nedokázal. Poslechněme si ještě Honzu Smetanku. Ještě jsem si vzpomněl na jednu věc. V rámci jedné nedávné spolupráce tak došlo k jedné takové krizovější situaci a to, jak se k tomu Jitka vůbec postavila, jak to vyřešila, jak to ustála, tak jsem si říkal, tyjo, tak to je něco, co sama učí, co sama se snaží naučit ostatní lidi, sama to umí a to je teda borec. Takhle já bych to nezvládl. Já děkuju, to je krásný.